nervozita. Už ani nevím, kolik mi bylo let, ale vzpomínám si, jak jsem ležela ve vaně a zkoumala své nahé tělo. A zvláštně mě zaujala ta věc mezi mýma nohama. A tak jsem ji zkoumala ze spodu, z vrchu. A asi většina z vás ví, že na spodku je taková čára. Tak si živě vybavuju, jak jsem si říkala, že mi ho tam museli nechat rodiče přišít. A nevím, jestli jsem už tušila, že jsem holka, ale a vlastně ani nevím, kdy přesně mi to došlo, ale pamatuju si, jak jsem jenom celé dětství vždycky brečela v koupelně nebo v posteli a v hlavě jsem si říkala, že jsem holka, že to vím. Vždycky jsem si hrozně přála, abych se vzbudila a věděli to ostatní. Jenže všichni mě viděli jako kluka. A mě ani nenapadlo jim říct, že se mýlí. Měla jsem strach. Měla jsem strach z toho, jak by reagovali, že by mě mohli potrestat. A tak jsem to skrývala. Skrývala jsem to hodně dobře. Hlídala jsem si každý svůj pohyb, jak se tvářím, jak stojím, jak chodím. A hodně jsem si opakovala, jestli moc nešpulím rty nebo moc nehoupu bokama. A pamatuju si tu úzkost z toho, že by na to mohl někdo přijít. Pak když mi bylo asi 8 let, tam někdy mi to asi naplno došlo. Viděla jsem v televizi pořád, jmenuje se to Mám dvě mámy, hledala jsem to nedávno. A v tom pořadu byla trans žena, která procházela tranzicí. A je, to je můj obrázek. A moc si z toho nepamatuju, ale vím, že slovo trans jsem slyšela poprvé zrovna tam. A potom, když už jsem zjistila, že mě pláč a modlení úplně moc daleko nedostanou, tak jsem začala zjišťovat, co to znamená být trans. A bylo to hrozně děsivý. Běžně se doporučovalo se odstěhovat, projít si tajně tranzicí a přetrhat všechny vztahy, které máte. A doufat, že už nepotkáte nikoho z minulého života, který by vás odhalil. Protože když si vezmete, že ani dneska, to ještě nemáme úplně ideální, že za 2 týdny, 20. listopadu, je Transgender Day of Remembrance, kdy uctíváme památku všech, kteří byli zabiti v daném roce, kdy v minulém roce to bylo 325 násilných zabití trans osoby, což je o 30 více než v roce předchozím, a mezi příčinami bylo zastřelení až 25 střelných ran, ubodání, uškrcení, ukamenování, ubití kladivy, utopení a spousta hrozných způsobů smrti. Ale horší je, že tam nejsou započítáni všichni ti, kteří si život vzali sami. Ať už protože měli strach z odmítnutí, z reakcí okolí, anebo protože už nezvládali, jak se k ním lidé chovají na denní bázi. A to ani nemluvím o tom, jak těžké je to někdy s legislativou, abychom mohli být legálně sami sebou. Když tohle všechno říkám, tak se nedivím, že jsem měla strach. Je to dost děsivý, ale to nebylo to, co mě brzdilo nejvíce. Nejvíce mě brzdila moje vlastní nejistota. Strach z toho, co zažívám. Já jsem nevěděla, co se děje. Já jsem nevěděla, proč cítím, co cítím. A bála jsem se, že když to někomu řeknu nebo to začnu řešit, tak zjistím, že jsem se mýlila. A co ve mně tady ten strach nejvíce podnítilo, je zážitek, který jsem zažívala opakovaně v dětství. A to bylo, že vždycky, když naši nebyli doma, tak jsem se vkradla k mámě. Tamhle sedí, teď to uslyší. A brala jsem mi nějaké oblečení a v pokoji jsem si ho na sobě zkoušela. Bylo to příjemné. Dokázala jsem se uvolnit, cítila jsem se jako holka. Jenom do té chvíle, než ve mně začalo růst jakési napětí a já jsem na sebou začala ztrácet kontrolu a měla jsem strach. A abych to napětí snížila, tak se masturbovala. Buď za pomocí porna, nebo příběhu, kde někoho unesou, on se zbudí jako holka, protože to jsem chtěla. A když jsem se udělala, tak jsem se cítila hrozně, špinavě. Cítila jsem obrovský stud a vinu,
protože jsem brala, že to je něco nepřijatelného. Ale horší bylo, že se vším tím napětím najednou zmizela i všechna ta moje ženskost, to, že chci, anebo že jsem holka. A jsem tam najednou stála a nevěděla jsem, co se děje, proč. Takže jsem se vyslíkla, uklidila jsem to a šla jsem dál. Slovu trans jsem se začala stále více a více vyhýbat. Už jako dítě jsem se hodně zaměstnávala čtením, televizí, mám rýmu, omlouvám se, videohrama. A potom, když mi bylo asi 13, jsem začala tancovat, což mě na dlouhou dobu hodně zaměstnalo. A byla to sice forma útěku, ale asi mi to zachránilo život. A pak v 16 jsem se dostala k drogám. A s těma mám hodně zážitků. No, ale já jsem ohromně trpěla celý život. A tohle všechno mi jenom pomáhalo to zvládat. A proto ničeho nelituju. Jenom vím, že uvnitř jsem stále hrozně doufala, že se něco stane a já budu moct být sama sebou. Že se vzbudím a najednou to budou všichni vědět. Jenže mezi tím jsem si našla přítelkyni, začala jsem posilovat a zlepšila jsem se v jednom párovém tanečním stylu, a to natolik, že jsem byla v celém světě. Učila jsem v Japonsku, v Anglii a zdálo se, že jsem dobrý kluk a že vedu kvalitní život. Jenže uvnitř jsem pořád hrozně trpěla a už jsem nevěděla, co dál. Potom, když mi bylo 22, tak jsme s přáteli zkoušeli MDMA. To je psychedelická droga, která vám navodí jako i příjemný pocit blahosti, ale důležitější je, že se využívá v psychoterapii na práci s traumatickými klienty a to k odkrývání a jejich řešení díky své schopnosti snižovat obranné mechanismy. Prostě to vypíná tu část mozku, která je za to zodpovědná, ale to by se mělo dít za odborného dohledu, který my jsme neměli. A co mně se stalo, bylo, že ta obraná zeď, za kterou jsem skrývala všechnu tu bolest a ženskost a to všechno, najednou tak praskla. A bylo to jakoby uvnitřně byla přehrada, která začala protékat. A co se stalo, bylo, že po dobu dalšího jednoho týdne jsem zažívala všechnu tu bolest, kterou jsem celý život skrývala. Všechnu. Vím, že každou vteřinu jsem si říkala, že nechápu, jak můžu ještě žít, jak to můžu ještě zvládat. Nikdy jsem nezažila tak bolestivý zážitek a trval týden. Další týden jsem ležela doma, měla jsem chřipku, něco takového a měla jsem čas přemýšlet, protože jsem nerozuměla, proč mě to bolelo, co prasklo, co se stalo. A slovo trans mi neustále vyskakovalo na mysl, ale já jsem ho furt dávala bokem, protože jsem byla naučená. Hledala jsem něco hlubšího, něco, co by mi dávalo smysl. Ale když jsem po nějaké době nic nenacházela, tak jsem si řekla, že vyřeším aspoň to. A tam začala moje tranzice. Detaily tranzice asi přeskočím, není to důležitý k tomu, co vám chci říct. Důležitý je, že mi to nepomohlo, jak bych chtěla. Hodně mi pomohla podpora a přijetí. Příjemné mi byly i fyzické změny. Ale uvnitř jsem furt hrozně trpěla. Pořád nebyl den, kdy bych mohla jít spát s tím, že ten den byl v klidu. A já už jsem nevěděla, co mám dělat dál a začala jsem zjišťovat, že hluboko uvnitř už nechci žít. No, opravdová změna přišla až tohle léto, když jsem se zamilovala a ten někdo se zamiloval do mě. A jak se říká takový to, že musíte milovat nejdřív sebe, abyste mohli milovat někoho jiného, já jsem se o to snažila celý život. Celý život jsem se snažila akceptovat, milovat, ale až skrz to, jak miluje a akceptuje ona mě, jsem se naučila, jak na to. Až skrz to, jak se na mě dívá a díky tomu, co ve mně vidí, jsem zjistila, že to, kým se celý život snažím být, už dávno jsem. A s ní jsem začala opravdu žít a nejenom se za něčím hnát, anebo od něčeho utíkat.
A i když dneska stále zažívám hrozně moc bolesti, tak vím, že když se mi dneska někdo dívá do očí, tak nevidí jenom tu bolest a smutek, ale zatím vším třeba a je lásku a naději. Za což vděčím nejenom svojí lásce, která má dneska narozeniny, všechno nejlepší, ale i těm přátelům a rodině, kteří při mě stáli a rozhodli se, že se pokusí pochopit to, co jim říkám. A nejvíc děkuju sobě, že jsem to se sebou nevzdala a hluboko uvnitř jsem věděla, že si zasloužím žít. A vám děkuju za pozornost. Moc si vážím, že jste si mě vyslechli. Děkuju.